Středověk. Ta. Loupeživí rytíři. Kapitán Amerika, zmordujte ho. Ty píráku! Tak, je po bitvě. Je po bitvě. Rytíři jsou přepadení. Musím se dostat za Ježíškem. Nemám svého věrného soba. Není to tam. Jsem přesně chtěl opak. Postavuj. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolívat, ty Ježíšku, panáčku, já tě budu kolívat. A ty Janku napiš to, Ježíšku,